stačí. Ono to využívá pravou a levou hemisféru mozku. Ano. Víš? Pravá se kříží. To se kříží. A využívá to hemisféru barev. Můžeš, pojď. Ukáž mi to ještě raz. Já ti ukážu, no, pojď. Prostě nás pokus a autočas první. Pojď, pojď. Pojď, přijdeš. Úplně jako já to udělám. Ne, takhle. Ne, takhle. Byl to. Ty půjdeš na posled ještě jednou, ty tam nemáš hlavu, ty kluku. Jo. Mám tam hlavu, jo. Nemáš tam hlavu. To zase tam nemáš, ty grál. Ty to zvedni, ne? No tak až, půjdeš jako poslední, jako, nedá se nic dělat. Nebýde kůl. Došlo pozadí, uděláme to ještě jednou a no, dobrý, to je ono, to je ono, já už to dobře, no tak. Došlo pozadí. Ustaň, vydrž, vydrž, naprostá paráda. Jsem byl ty ruce, ale jak víte, ne, dobrý, vypadalo to dobře.